Tak, dobrý den, pane Rytmus. Servus. Tady mám Rytmuse a vy jste chtěl teda ode mě naučit tak balit holky? No počul jsem o to tvém webe, ty experti.cz, tak jsem si tě radši vyzkoušet nějakou taktiku, jestli poradíš, jak mám dobře zbalit holku, tak věš čo, ne? Výborně. Takže já bych vám teďka pověděl jednu super romantickou balicí taktiku. Dávaj, a vy byste mi potom ukázal v praxi, co říkáte? Dobrou, tak kolku dáš? No, mě bylo jasné, že to budete něco chtít, tady jsem takhle... Zabil. To čo tady tohleto? To jsou naše české koruny. Dobroš, takže představ si, že před sebou uvidíš parádní dívku, na kterou chceš udělat fakt dobrý dojem. Takže musíš se ujistit, že si tě nevšimne a snažíš se jí dostat přímo za záda. Spadla mi bota. No a teď přijde ta pravá romantika. Upozorňuji, že se jedná o záležitost pro skutečné profesionály, takže pozor na to. Následující kroky musíš provést přesně v daném pořadí, aby se nic nepokazilo, jo? Je důležité dodržet ten postup. No a bohužel, aby to fungovalo, je důležité, aby jsi taky trochu namlátil do držky. No a teď jdeš na věc. Slečno, slečno, probuďte se! Strašně mě bolí hlava, a co se stalo? Byla tu partička nějakých násilníků a strašně vás mlátili, kopali do vás. Tak jsem se rozhodl, že to tak nemůžu nechat. Já teda nejsem žádný Arnold Schwarzenegger, ale využil jsem svých svalů a všechny odehnal pryč, někam dozadu. To je tak šlechetné, jste můj rytíř na bílém koni. No tak nemohl jsem to tak nechat, dokonce tady nechali nějaký baťoch s věcma. Mají tu nějaký drát, možná ti tím chtěli udusit a zabít. Pak nějakou kudlu. Možná, že tě chtěli vykuchat a prodat tvoje orgány do čínské restaurace. A s tímhle radši ani nechci hádat, co chtěli dělat. Vy jste mi zachránil život. Kdo by nezachránil tak perfektní dívku? Tak a teď tě odnesu k sobě domů. Mám tam daleko větší bezpečí, nějaký ten paralen a pak velkou postel. Vážně si myslíte, že jsem perfektní? Ne. Vy perfektní dívku zdaleka přesahujete. Vážně? A o kolik? Asi tak o 20 kilo. No a v tom je celý to kouzlo. Dobré starý, tak to zní skvělé. Dobře. Hele, tamhle vidím tvůj terč. Jsi vypichol. Tak, budem to zkusit naživo, co říkáš? OK, jdeme. Dík. Čau. Jsi zabil, kámo! Super, starý! Tak za to tě uznávám. Jsi velký pán. Já jsem velký pán? Já jsem velký pán. Sleduj další moje videa na www.sexperti.cz.